Ahojky, takže už jsme na letišti, už máme za sebou check-in. Měli jsme trošku problém se zavazadlem, protože jsme měli na letenkách, že i Dante má své osobní zavazadlo 25 kg a nakonec nám řekli, že nemá, ale vyřešilo se to, takže se přidalo jedno zavazadlo k Alessandrovi, byli moc milí. A co je hlavní, tak se zeptejte, pokud letíte s dítětem, který by mělo i tak sedět na vašem klíně. Zeptejte se, jestli náhodou není vyčerpaná kapacita a nemají tam volné místa, aby vás posadili vedle sebe a měli jste třeba ještě jedno volné místo vedle sebe. Za to, že se zeptáte, nic nedáte a většinou to vyjde, nám to teďko taky takhle udělali, protože řekli, že let je jenom z půlky plnej, ale původně pán mě chtěl dát do 14. řady a Alessandra s malým do 8. Takže takhle si myslím, že jsme to vyřešili super a Dante už je trochu unavený a jdeme projít další kontrolou. Takže už jsme prošli i druhou kontrolou, tam jsme museli vyndat vlastně všechny věci, které jsou tekutý, musela jsem tam vyndat jídlo pro Dantíka, pití pro Dantíka a normálně prošla voda v jeho lahvičce, nemusíte mít originální balení pro to dítě a je jedno, jak je velký, nemusí to být těch 100 ml, pro to dítě prostě vemte svoji vodu do jeho lahvičky, ze který je zvyklý pít. Jídlo taky ve skleničce by mělo projít a plus elektronika se tam musí vyndat. A co je super, že máte tam vlastně oddělenou sekci, kdy procházíte po tom check-inu na tu druhou kontrolu vlastně, tak tam separátně pro děti s rodinama, plus i to místo, kde vlastně vykládáte všechny tady ty tekutý věci, tu elektroniku, tak je tam zase jako je to oddělený od těch lidí, protože vlastně s tím dítětem vám to trvá díl, takže s tím počítají. Je tam i židlička, do kterého jsem Dantíka posadila, než jsme se zase všechno zbalili. A teďko už jsme prošli, takže všechny už kontroly máme za sebou a jdeme se podívat do herničky, která tady má být, aby jsme Dantíka zabavili. Tak teďko akorát končíme s Dantíkem v té playroom, nebo baby room, jak tomu tady říkají, je taková hernička, což je super na zabavení dětí. Je to kousek od brány D5 a je to takový menší, ale je tam všechno, je tam přebalovací pult, je tam vlastně umyvadlo, kde si můžete umýt ruce. Tam takový malý domeček pro děti, je spousta hraček a Dantík se tam zabavil, takže to je super, když čekáte s tím dítětem na tom letišti, že tady je co dělat. Nevím, jestli mě je slyšet, tady je hrozný ruch, ale chtěla jsem vám ukázat, jak tady vypadá. Je tady přebalovací místo, vlastně když vejdete do té kabiny, nevím, jak to ve všech letadlech, ale třeba tady to je tak, že tady vejdete, tady toaleta, pak je tady umyvadýlko, jsou tady brousky a můžete si vyklopit přebalovací půl. Ahojky, takže my už jsme zase doma, už jsme se vrátili z cest a já bych to chtěla tak nějak trochu shrnout a budu se snažit to udělat hodně stručný a nějakých bodech, ale většinou mi to moc nejde dělat nějaký krátký stručný videa, ale díl jak na 10 minut to nebude. Než začnete cestovat, tak hlavně vyřiďte si cestovní doklady. Takže určitě jděte na úřad, vyřiďte si buď občanský průkaz pro to miminko, anebo cestovní pas. Samozřejmě zase s tou občankou můžete jenom po Evropě, s cestovním pasem můžete kamkoliv a vezměte si tam sebou svůj doklad, doklad toho miminka, což je rodný list a vezměte tam sebou i to miminko, protože oni ho tam budou fotit. To, že tam přineste fotku, tak to vám nestačí, oni se tam musí vyfotit sami. Další věc je ta, že s tím miminkem můžete cestovat až od nějakého určitého věku, není to hned po narození, většina aerolinek to má od 14 dní narození a potom určitě přemýšlejte o tom, pokud máte šanci si vybrat, v jakou dobu toho dne budete cestovat. Samozřejmě nejlepší je někdy dopoledne nebo odpoledne. Další věc je ohledně balení a to si myslím, že je super udělat si seznam věcí, co sebou chcete vzít.
udělejte si ho třeba aspoň týden dopředu, protože během toho týdne máte čas nad tím přemýšlet, takže určitě si to pište si to třeba do telefonu, jsou různé aplikace, nějaký seznamy, nebo normálně doma třeba na lednici si to pište kamkoliv. A doporučuji balit to zavazadlo jak pro vás, tak i pro to dítě a i to příruční zavazadlo, určitě to udělejte všechno den předem, protože zase během noci vás třeba ještě napadne něco, co jste zapomněli zabalit. Ještě ohledně koupě té letenky, tak tam si dávejte pozor na 2 věci. První je, jestli to dítě bude sedět u vás na klíně, anebo jestli bude muset mít, anebo budete pro něj chtít samostatný sedadlo. Zase je to omezený někde v nějakých cestovních agenturách, anebo vlastně v těch leteckých společnostech tím, že dítě od 2 let musí mít vlastní sedadlo, takže tam se na to podívejte, pokud si nejste jistý a nemůžete to najít třeba na jejich stránkách, tak zavolejte na infolinku, většina společností má bezplatnou. Pokud budete chtít, tak tomu miminku vždycky můžete přikoupit sedadlo navíc, ale do nějakého věku, myslím si, že aspoň do toho roku, že to není vůbec potřeba, protože ty děti stejně budou chtít sedět u vás na klíně, je to všechno nový a asi by ani nechtěli samostatně sedět, ale je tam ta možnost určitě za příplatek zaplatit si to sedadlo pro dítě. No a druhá věc je ohledně zavazadla. To vaše dítě tak v té letence může mít a nemusí mít už obsaženo to velké cestovní zavazadlo. A není to daný věkem, je to daný jenom tou cestovní společností. Protože Dantíkovi jsme koupovali jeho letenku, vždycky pro to dítě musíte mít vlastní letenku, na to opravdu nezapomeňte. Tam měl napsaný, že má jedno zavazadlo. Ještě jsem radši kvůli tomu volala na tu infolinku, abych se ujistila, že to tak opravdu je, slečna mi to tak potvrdila. Pokud by ho tam neměl, tak to znamená, že vlastně nemá nárok na to velký cestovní zavazadlo, na ten velký kufr. Potom vlastně, když jsme se dostali na to letiště, tak doporučuji vám, ať tam jste včas, my jsme přijeli trošku později a díky tomu právě, že jsme chtěli být na tom letišti 2 hodiny předtím, aby se tam Dante netrápil, ale pak do toho přišlo převlíkání, kufry a tak dále. Takže jsme tam dorazili a šli jsme na takzvaný check-in. To je vlastně ta první kontrola, kdy předkládáte vaše dokumenty a odevzdáváte to cestovní zavazadlo. Tam jsme se setkali vlastně s tím, že nám řekli, že Dante, protože to malý dítě má rok, tak nemá nárok na své zavazadlo. My jsme to měli v letence a trvali jsme si na tom, trvalo to asi 20 minut, kdy jsme se o tom jakoby víceméně dohadovali a já jsem řekla, že prostě my jsme koupili tu letenku i s tím zavazadlem a nebudu platit tu nadváhu. Tak přišla slečna, udělala tuk v počítači a vlastně mu tam jenom přidala jakoby Alessandrovi jedno zavazadlo navíc, zdarma. Takže jsme to vyřešili tak, takže pokud to dítě vaše má v té letence, že má svoje vlastní zavazadlo, trvejte na tom za každou cenu. Ten check-in, tam jsme vlastně teda odevzdali zavazadla a šli jsme na další kontrolu. Tam se kontroluje příruční zavazadlo, vyndáte tam všechnu elektroniku a všechny různé tekutiny, co máte, hlavně pro to dítě tam vydáte všechny ty tekutiny. Tam pro ty malé děti, to jsem četla, tak do 2 let je to opravdu neomezený. Vemte si, kolik chcete vody pro to dítě, vemte si jídlo pro to dítě, ať už je tekutý, ve skleničce, v nějakém sáčku, vemte si prostě cokoliv, co pro to dítě potřebujete, protože na tom letišti to samozřejmě neseženete. Ale musíte ho tam vyndat a je dost možný, že vás nechají ochutnat třeba to jídlo, pokud to máte ve skleničce, tak nechají vás ho ochutnat a hlavně tu vodu vás taky nechají ochutnat, aby se nepředešlo nějakým nesrovnalostem, protože možná si to neuvědomíte, nebo byste si to nemysleli, ale hodně lidí takhle věci maskuje tím, že to je vlastně pro to dítě a může tam, že ho potom převážet cokoliv, to, co třeba by se nesmělo, nějaký toxické látky. A taky procházíte takovou tou bránou, která vás sleduje na kovy a na nějaký ty předměty, které byste u sebe neměli mít. Tam je důležitý to, že to dítě vlastně prochází sama, pokud chodí, pokud ne, tak vy s ním jdete sama, ale pokud to máte v nosítku, tak ho musíte z toho nosítka vyndat, zase aby se předešlo tomu, že mezi sebou a dítětem něco tam pašujete, takže vás to dítě musíte vyndat z nosítka, vezmete ho normálně do ruky, projdete tím rámem a je to. Co je dobrý, že na konci zase vlastně, když to vaše zavazadlo a všechny ty věci projedou tím pásem kontrolním, tak na konci je dětská židlička, protože Dante všude utíkal a my jsme si to potřebovali zase zabalit zpátky, to zavazadlo. Posadila jsem ho do té židličky, zabalila jsem si v klidu ty věci, vzala jsem ho a šli jsme dál. Pak tam jsme měli nějakých 45 minut na to vlastně, aby jsme
se nějak zabavili předtím, než půjdeme do samotného letadla, takže jsem šla do té herničky, tam byla mikrovlnka, bylo tam všechno na přebalení, ale co je super, tak jsem tam zapomněla vlastně ukázat, že v té herničce je velká obrazovka a tam můžete sledovat ty odlety a ty časy, brány, aktualizace různý, stejně jako před tím odletem, takže pokud nejste jistý a zapomněli jste, kterou bránu musíte vyhledat k tomu odletu, tak tam se na to můžete podívat, anebo třeba tam jsou i výzvy, jakože první výzva, nástup do letadla, druhá výzva a tak. Při nástupu do letadla, tak děti a invalidi a různí lidi, co mají nějaký speciální potřeby, tak můžou jít do toho letadla první a usadit se tam. Pustí vás tam jako rodinu s dítětem první, ale já doporučuji, počkejte tam až do konce, protože čím díl to dítě bude v tom letadle, tím díl se bude nudit. Nemůžete se ani s tím dítem projít po tom letadle, protože pořád chodí noví cestující. Takže my jsme počkali až na konec a šli jsme do toho letadla, usadili jsme a vlastně jsme hned letěli. V tom letadle, pokud ho máte teda to dítě na klíně, ale i když ho máte vedle sebe, tak při tom vzletu a při přistání, anebo pokud jsou turbulence, tak to dítě musíte mít na sobě. Nevím, do jakého je to zase věku, ale počítám teda s těma miminkama. Dostanete od letušky speciální pás, který vlastně si přiděláte na svůj bezpečnostní pás, připoutáte si k sobě to dítě a musíte ho mít vlastně na tom klíně. Potom, když vzlítnete, tak tam, pokud nejsou turbulence, tak to dítě se může volně pohybovat. Jak jsem říkala už v tom videu, jakoby na začátku, můžete poprosit při tom check-inu, abyste měli vedle sebe volné místo na sezení, pokud není vyčerpaná kapacita letadla. Pokud při tom check-inu vám řekli, že si nejsou jistý a dají vás někam a pak to vyřešíte v letadle, tak při tom nástupu do toho letadla poproste slečnu letušku, řekněte jí, my máme malé dítě, pokud by byla nějaká možnost, můžete nás posadit do nějaký řady, která by byla celá volná a měli bychom tak pro sebe vlastně 3 místa, aby jsme někoho ani neobtěžovali. Většinou vám vyjdou vstříc, jedna řada se většinou nechává volná pro tady ty případy, nebo kdyby si někdo musel přesadit, takže si myslím, že s tím nebude vůbec žádný problém. Jinak na té palubě toho letadla, tak vám určitě ohřejou vám mlíčko, třeba pokud máte pro dítě, ohřejou vám tam jídlo ve skleničce, tak tím se netrapte. Můžete tam to dítě nakojit, to se doporučuje kojit právě při vzletu anebo při přistávání, a protože ty děti vlastně hejbou tady těma kostma a nezalíhají jim uši. Potom jsme zase přistáli, už jsme si jenom vzali ty naše zavazadla a jeli jsme domů. Určitě ještě na závěr vám řeknu, počítejte opravdu, jak jsem říkala v tom videu o balení toho příručního zavazadla, to vám dám sem nahoru, pokud vás zajímá, tak se podívejte, jak jsem balila Daníkovi příruční zavazadlo. Při tom balení toho příručního zavazadla určitě nezapomeňte na to vzít si sebou plenky, přebalování, všechno, ale hlavně opravdu hodně jídla. Hodně jídla, protože Dante z té 1,5 hodiny letu, tak 1,25 hodiny projedl. Měl prostě hrozný hlad, asi i tím vlastně stresem, dejme tomu tím cestováním a vším, taky se tím hodně zabavil. Takže opravdu hodně jídla a počítejte úplně s celou tou cestou od té doby, kdy vyjedete z domu a než přijdete na to určitý místo, protože ten let může trvat 3 hodiny, ale celková cesta vám může trvat třeba 10 hodin. Takže tohle je ode mě všechno, snad to bylo rychlý, stručný a moc jsem vás s tím videem netrápila a naopak jste si z toho vzali něco, co vám pomůže při tom cestování. Jenom poslední věc, úplně fakt poslední, co říkám na závěr, nebojte se toho. Já jsem z toho bála a nakonec je to mnohem jednodušší, mnohem snazší to cestování, než to, co si myslíte, jaký to bude horor. Samozřejmě čím menší miminko, tím to může být trošku složitější pro vás. Čím větší, tak je to zase trošku lepší, ale zase ty děti jsou rozjívený, takže každý věk má něco, proč byste vlastně neměli lítat, takže nebojte se toho, vemte to dítě, jeďte na dovolenou, jeďte za rodinou, jeďte kamkoliv a hlavně si to užijte, nestresujte se. Pokud se vám moje dnešní video líbilo, tak určitě mi nezapomeňte dát like, protože tím já mám šanci vidět, že se vám to video opravdu líbilo. A pokud mě ještě neodebíráte, tak to určitě zvažte. Budu ráda za to, když mě začnete odebírat a budete se koukat i na moje další videa a budete komentovat, protože je tady určitě spousta věcí, které jsem neřekla v tom videu, takže pokud máte nějaký další tipy a zkušenosti z toho cestování, tak je sem určitě dolů napište. Mějte se moc krásně, pa pa.